se Zdeněk Tomajer z Jihlavy a předvedu vám tady ekologickou likvidaci nápojových obalů. Nápojové obaly jsou z plechu a venku se do toho unizují hraboši a takový, takže my je zmačkáme. Hraboše do plechu. A tím pádem zabráníme rozmnožování hrabošů. Počkejte, počkejte. Já si potřebujem něco ujasnit. Vy jste tu proto, abyste zabránili rozmnožování hrabošů, alebo proto, abyste se dostali do Las Vegas a zobrali 2,5 miliona českých korun? Obojí. OK. Tak ještě chci něco udělat na zahrádce. Tak teď už se tam do té dírky vejde. Ono totiž ještě není konec. Ale už je.